Strana 56, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Zahrada má obdélníkový tvar, jehož rozměry jsou uvedeny na nákresu. Na oplocení zahrady budeme potřebovat na každých 5 metrů plotu postavit jeden sloupek. Tak a část A. Kolik sloupků bude potřeba, pokud bychom chtěli oplotit dvě delší a jednu kratší stranu zahrady? Tak já si nejdříve prohlédnu ten nákres. Nákres obdelníková zahrada, delší strana měří 30 metrů, kratší měří 20 metrů. A já mám v úloze A oplotit dvě delší, takže tuhle a tuhle stranu a jednu kratší. No tak jdeme oplocovat. Čili budu v každém případě potřebovat tady do rohu, tady taky na začátek a je to po pěti metrech, na každých pět metrů plotu. Takže pět, 10, 15, 20. A tady 5, 10, 15, 20. 25, no a na druhé straně taky 5, 10, 15, 20, 25 a 30. To jsem zapomněl. No a teďka ty sloupky sečtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tak pomocí nákresu jsem došel k tomu, že potřebuju 17 sloupků. Podíváme se na řešení. Hele, tohle vypadá lepší. Jo, takhle. Oni to jako roztáhli, jako kdyby jsme dělali ten plot u jedné dlouhé stěny. Která má dohromady 80 cm mezery, jasný. 80 děleno 5 je 16 mezer, ale my potřebujeme ještě o jeden sloupek navíc na začátku 17. No, tak tohle bylo takové, tohle je víc matematické, já jsem to udělal spíš logicky. No, a podíváme se ještě teďka na B. Kolik sloupků bude potřeba na oplocení, oplocení všech čtyř stran zahrady? úlohu si nejdříve graficky znázorně. Ten, tak já jsem to vlastně udělal už u toho Ačka. No a abych doplotil, dooplotil, hezký slovo, tu poslední stranu, tak mě vlastně stačí ještě 1, 5, 10, 15, tady ty tři kolíky, protože tady ty už mám. Ty, ty krajní. Takže 17 plus 3, tady mě už stačí 20. Tak, jak to tady je napsáno? jej. no tohle je možná až zbytečně. E, zase. Ale jo, oni to zase roztáhli, 100 metrů je kolem dokola, děleno 25, 20 sloupků a tentokrát vlastně nic nepřipočítávali, protože poslední sloupek bude rovněž první. Proto počet sloupků bude stejný jako počet mezer. Tak, tohle je víc matematické, Tohle to je praktické. Ono někdy nezáleží, jakým způsobem se dostanete ke správnému výsledku.